Čus, jsem Zašu Brejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu z dalšího simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska tady máme Bubblegum simulátor, konečně se nám to podařilo rozjet, protože my jsme ho točili a úplně nám to totálně crashovalo, pak jsme to točili u Martina na jeho serveru, totálně to lagovalo. A konečně jsme to rozjeli a jede to bez problému, díky bohu za to, takže to točíme celý úplně moc znova. A doufám, že to bude fungovat. Nicméně lidi, Bubblegum simulátor o čem je? Je to jednoduše o tom, že kdo přidávka zase z Robloxu, kde vy prostě máte žvejkačku u pusy a čím větší žvejkačku máte, tak tím víc letíte nahoru. A vaším cílem je prostě doletit úplně totálně nejvejš, co to vůbec jako jde. A sbírat přitom coiny, nebo dokonce tady máme jako nějaký žvejkačky, co jsme na to koukali s Martinem, který jsou plný diamantů a za to získáváte zase víc peněz. Samozřejmě kupujete pety, no prostě taková ta klasika, jako jsme prostě hrávávali. Takže to bude celkem zajímavý. No a jo, nevím jako jak pro Martina, ale je tamhle pizza. To je taky velký rozdíl, to je jako velký. Poproti banánům. Přesně tak. Tady máme zase samozřejmě co to je, jakoby ty ability z těch petů, že jo? Klasika. A jo, v podstatě se do toho můžeme jako vrnout, protože jsem asi vysvětlil jako všechno. Jinak tady máme teda na začátek 5 žvejkaček, co jsem teda na to tak předtím koukal. Dokonce se mi tam už konečně i načítají ty skiny. Ty se mi tam vůbec nenačítali, hej, měl jsi je tam nebo ne třeba? No. Tady takhle u těch žvejkaček. Já myslím, u těch žvejkaček se mi načítali ty skiny. Já jsem je tam teda vůbec neměl, teda mě se tam poprvé teda teprve teďko načítají. Což zase já jsem teda celkem rád. My jsme je 5 žvejkaček a potom, až vyskočíme nahoru veš, tak tam jsou i další a další a další. Vlastně cílem té mapy, co jsem se koukal, tak je, že máme sebrat všech 11 žvejkaček a mám... Rozbil jsi to! Rip. No, prostě máme sebrat všech 11 žvejkaček, který prostě tady pozbíráme po celé mapě a oba dva je musíme dopravit právě do konce, tam nahoru. A dát je tam do nějakého, myslím, že nějaký věci. Ty jsi fakt dal, jo? Nice. Paráda. Nice. Paráda. Ale než to funguje. No, takže asi tak. Tohle je cílem hry. Takže dobře, se do toho lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě 1000 lajků pro ten simulátor, tak to bude super. A jinak pokud se divíte, proč mám ten skin, tak už jsem se helvínsky oděl, jo? Prostě už mám helvínský skin, jednoduše. Určitě. Stáhnul jsem ho na netu. Dobrý, tak jdeme na to. Hodíme start the game tady. Jo, nice. Adventure mode. A jdeme sbírat coiny na začátek. Musíme bohužel tady. Přesně tak. Bohužel takhle to musíme na začátek sbírat. V podstatě jako taky v Bubblegum simulátor, že na začátku takhle musíte sbírat coiny na zemi. Je, yeah. Martine, hele, co mám? Je, yeah, bublinka. Mám bublinku, yes. Za 450 už mám, nice. Paráda. Hej, já už si můžu koupit první žvejku. Ej, cože ty máš taky? Ty jsi to sebral? Jak jsi to sebral? Martine, jak mi to vysvětlíš? Počkej, co jsem sebral? Bublinu. Aha, až teď jsem ji sebral. Aha. Takže Martin má taky asi evidentně nějaký lagy. Na fera lidi ta mapa je evidentně nějaká trošku buglá, takže pokud se to bude nějak jako lagovat, tak se nedivte, jo, prosím vás. Ok, hej, za 500 já se jdu koupit asi teda první žvejkačku, která je fakt jako totálně divná, když se to tak vezmete. Jo, počkej, to si vezmu, Martin to nevidí, takže to si vezmu. Bublinu jsem si sebral. Dáme si tu bublinu na sebe, na féra si ji dáme na sebe a máte kolem huby, máte vážně prostě bublinu. Martine, ještě s těma očima, to je fakt divný, čuž na to. Ukáž? Jo, až teď to vidím. No jasný. Počkej, já, aha, Martin, věc to fakt laguje, já jsem, teďko jsem před tebou, kde jsem teďko, dáme. Teď jsi, no teď jsi za mnou, teď, tady tě teď vidím. Aha. Mají u toho, ale... Já tebe třeba vidím úplně totálně normálně, ale vždycky řeknu, že jsem někde, tak ty jdeš vždycky někam jinam. Počkej, proč jsem vyhodil bublinu? Já nevím, je to divný. Máme tady prostě asi solidní lagy. Prostě to zvou mapou evidentně, no, nevadí. Okej. Hele, ušetříme si na nějakou další nebo rovnou půjdeme nahoru? Já bych možná ušel asi nahoru. Co ty na to? Viděl bych to tak, no. Jako v podstatě vy letíte nahoru tím stylem, že se kouknete nahoru
a ona by, jakoby, je, by to automaticky jako mělo prostě vás tam dostat, ale koukám, že zrovna tahle ta bublina, nejzákladnější, vás teda jako dostane strašně málo jako vysoko, to je úplně totálně na prd. Jinak, Martine, proč jsi zase vyhodil bublinu? Já jsem ji vyhodil? Jo. Jo, až teď to vidím. To je nějaký zvláštní, Martin. Ale dobrý, je... už to možná funguje v pohodě. Jo, už to podle mě se stabilizovalo. Koukám, no. Ale mi to fakt jako moc vysoko fakt jako nedostává. Já si dám pizzu radši. Protože už nemám jako ani hunger. Je možný, že třeba tím hungrem právě se jim nemůžu dostat tak vysoko. Ne. I tak, škoda. Tak já si asi ušetřím na novou už. Čekaj, change bubblegum. Za 1000 je další, nechceš koupit? Možná já asi ne. Fajn, já už možná si na tu 1000 dokoupím, to je takováhle modrá větší. Oh, fakt, že je větší, hej. Čuš na to, hej. Vážně jsem se, vážně. Hele? No. Co, Martine? No. Možná jsem se glitchnul. A jak se zglitchnul? Hele, možná, jo, tak to bylo jenom to. Tak to byla nějaká, prostě luck, nějaký luck prostě. Já tě právě mám furt na jednom místě, jo, takže právě proto si říkám, jako jak se zglitchnul. Jo, dobrý. No já jsem právě, že umřel. Aha. Tak to zajímavé. A trvalo chvilku než to. Hele, dává ti to vejš nebo ne? Já mám furt hunger, koukám. Protože já normálně na féra, prostě ať už se kouknu, jak se kouknu, tak prostě mi to celkem jako málo jako dostává vysoko, mi aspoň teda přijde. Jako typu, že tady ta bublina, no to jako nevím. Jako já se nevím. Na féra já se nedostanu ani k tomu prvnímu mráčku tady. Což se nám, myslím, že minule nestávalo. Sakra, nechtěl změnit bublinu. Ne, to je docela jako divný. Ale nevím, já si koupím asi první vajíčko. Schválně jako co dostanu. Je, prasátko. Let's glide. Je, slow fall jsem dostal. Takže bych neměl dostat takovej damage, podle mě. Cože? Schválně. Jo, nedostávám damage, když spadnu, paráda. No tak počkej, tak já si to taky otevřu. Chápu. Ale? Ale já fakt normálně nemůžu se dostat úplně nahoru. Co máš, taky prase? Nice. Jo. Že počkej, takže když teď se hodím takhle nahoru. Se schválně koupím tady tohleto. Hej, ty se fakt dostaneš takhle vysoko? Lidi vtf. Hej, čuč na mě, fakt na mě čuč. Pojď, oba dva máme teďko stejnou bublinu. Já mám tu modrou. Ty máš taky tu modrou a když se oba dva koukneme nahoru ze stejného místa, kam ti to dostane? Dostane ti to úplně stejně jako mě. Taky ti to dostane, já jsem si myslel, že ty jsi byl úplně někde vejš, jo. Já právě, že jsem byl vejš, no, ani nevím jak. Ale vtf, nějak to podle mě blbne. Já jsem si koupil třeba teďko zelenou bublinu, která je větší ještě. Jo, za těch to. Jo. Já bych si taky mohl našet. Dostal mě to už vejš, už jsem vejš, hele. Cože, takových bublin tady? No koukám, že jsem to docela dost. Hele, já už jsem tady teďko na prvním mraku, hej. Že hop. Moment, tak já si, jo, už mám našetřeno, takže půjdu tam si koupit tu zelenou. Jo, já už tady jdu teďko po prvním mraku nahoru. Počkej, já kam bych šel takhle nahoru, pojď. Dělej, vyleď to. A počkej, on je tady vlastně daycare. No jo, je tam daycare, v podstatě všechny pety, ale v podstatě... Ty pety, pokud ti jako nějak nevadí, tak si je můžeš jako nechat, že jo, jakoby já to si... To jsem ho hodil. Aha, on se toho prasete rovnou zbavil. To je degeš. Dobře. Hele, já se schválně zkusím s touhletou bublinou, co momentálně mám, dostat úplně až jakoby na tu další level, jo, schválně si to vyjde. Potom bych si když tak dodatečně koupil ty další bubliny, ale chtěl bych to hrozně tady zkusit, jestli to vyjde. Čekej. Bum. Hlavně já jsem rád, že už jako se můžu dostat konečně jako někam jinam, jo, že to není jenom... Ne! Tak nic no, tak se asi vejš nedostanu. Asi evidentně budu potřebovat další bublinu. Tak, a já si kupuju další bublinu. Ty hajzláte, za těch 5000? Oh, taková obří bublina. Přesně tak. Já potřebuju... Počkej, jak to, že nemám peníze, já mám jenom 5000? Martin, jak jsi sebral 5 táců? Tady bylo bublin. Pár bublin. Tak jo, no, tak já taky tady jdu něco teda
pozbírat. Boom. Seberte, počkej, ho to nesebral? Jsem měl nějaký lag. Hele, zase. Já jsem možná už na další úrovni. Ty seš chuj. No fakt, že asi jo? Cože? Ne! To je na prty kráso. Počkej, takhle, tak já si jdu koupit teda tu lepší bublinu za 5 tásů. Počkej. A taky jdu vejžej, tak schválně si to vyjde. Pojď, vyleď, dobrý. Žužka mě to až dostane. WTF, kam až to letím? A stejně by se do mě dostal k tomu, potřebuji ještě mu teda se dostat trošičku vejš, no. Já, hlavně je zvláštní, že mi to hodil jakoby archiment za tebe, ty kráso. No je? Já jsem právě, že už dostal taky ten archiment, no. Jsem tady. Paráda. Welcome. Tady v podstatě, jak jsem říkal, tak v podstatě tady máme jakoby další shop právě s bublinama. Když jsme v podstatě jakoby v jiný zóně, taková jakože duhová zóna, ale kde teda ty bubliny už stojí docela jako dost, třeba jako za 10 tisíc, za 15, za 25 a to jsou vlastně všechny, co tady jsou, takže v podstatě tady máme 8 bublin a ještě v podstatě další budou někde ještě jako jinde, no. Takže to bude celkem jako zajímavý ještě. Ale pokud musíme právě nasbírat všech 11. Přesně, takže ještě se ještě musíme dostat dolů a na, koupit jakoby ty, co jsou dole. Což je, tam je za 7,5 tisíce, myslím, že ta nejlevnější. No, nejdražší za 7,5 tisíce, myslím. Takže stejně tam dolů musíme a stejně pokud bychom chtěli nějaký ty pety, tak stejně musíme zase dolů, že jo? Přesně tak. Takže z té se tomu lidi nevyhneme a budeme furt chodit dolů. No a nicméně, já myslím, že tady bychom to mohli asi ukončit, že v podstatě tohle by byl takový úvod do Bubblegum Simulatoru, že v podstatě tohle by asi tak nějak stačilo. Příště bychom si teda asi koupili nějaký lepší pety a možná bychom hlavně doplnili tu kolekci z těch petů, co tak jakoby bychom měli mít, těch common, uncommon petů a všechno možný. A hlavně bychom teda kupovali teda další žvejkačky a možná bychom se dostali zase do nějaký další zóny. Jsem to hodně zvědavý, takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud chuť jo, hoďte like a my s bublinama se s váma loučíme. Tak mějte se, čus! Ahoj!